Honziku, pojď. Pojď. Na? Na, co? Tak, tady. Hezky, je tam. Na, tady máš další kostičku. Tak, to je tady takhle. Tak. Hezky. Tady na. Já tuhle, jo, takhle. Yeah. Ještě, dej ho tam, no. Ne, vyndá, dovnitř. Tak, je tam. Tady, Honzi, na. Další. Jo, hezky. Máme tam všechny. Jsou tam.